大丈夫ならば入りますか。東京お願いします。では大阪お願いします。では広島お願いします。はい、次は福岡お願いします。はい、次は神戸お願いします。さあどうなるでしょうか。7番のイージーラーブス、オルトジフ・カイゼール、それか31番のトンネルズのどちらかに決まりそうです。はい、優勝が決まりました。イージーラブスとオルドジフ・カイゼール、チェコスロバキアです。あのプラハからの衛星回線を4番のモニターに回してください。Přeji vám příjemný večer, tady Československá televize. Díky našemu satelitnímu přenosu jste mohli sledovat závěrečný boj mezi našimi komiky a zástupci země vycházejícího slunce. Tak tedy můžeme gratulovat. V silné mezinárodní konkurenci soutěže o nejlepší minutovou scénku zvítězili Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. První místo tedy patří Československu. Cena firmy Sony bude našim komikům předána na přehlídce 40 let znárodněné kinematografie v Praze u Hybernů. できましたね、最後の実験も成功、先生おめでとう。うん、どうもありがとう。よし。うん、スーパーホログラフセンチュリー22は今世紀最大の発明になるはずだ。Kde je ten pekelný stroj? V bezpečí. Nikdy ho nenajdete. Jestli nám to neřekneš, nikdo na světě se o tvým vynálezu nedoví. Praha. Srušovic. Sorry.
Boys. Poznáváte ho? Ani ty? Doktore. Není to ten práskač z jihu? Idioté. Tohle je ten populární herec, jak jsou ti dva šašci. Myslíte, šéfe? No nevidíš, kolik podepsal autogramů. Všichni ho tu znají. Já ho sejmu. Houby sejmeš, ten chlápek nás dovede k tomu pekelnému stroji. Otevřte to. Herr Kaiser? Wollen Sie wechseln? Po nějaký směně by tu mohla být řeč. Ty nám dáš ten stroj a my tobě 500 000. O jaký stroj vám jde? Kvůli tobě to můžem říkat video. Jo, video. Tak fajn, to se můžeme domluvit. Prvotřídní zboží, můžu dodat. Tutovka. To si píši, že prvotřídní zboží. O takovým se ti ani nesnělo. A kdyby tě napadlo cuknout, tak tobě a tomu tvýmu kamarádičkovi předplatíme cestu za moře. Jo, za moře, to beru. Jenže v zinkový rakvi. Jo. Říkal v rakvi. Večerní práv. Až bude čas, tak si vás najdeme. Večerní práv. Třeba o půlnoci u vás doma. Kdo zvítězil? Čau. Vynález japonské produkce Super Holograf zmizel. Cena firmy Sony populární herecké dvojici Kaiser Labos. Video našim komikům děkuji. Za jednu minutu práce video. Pane Kaiser, mohl byste se mě podepsat? Večerní práv. To se to maká. Prosím. Jo? Děkuji. Vynález japonské budoucnosti. Au. Super holograf zmizel. Proti mě lev. Já lovec beze zbraní. V tom jakási podivná chlupatá tlapa vytahuje vysoko nad strom. A já vidím obrovskou, velikánskou opici. Co vám říká, 10 let jsem musel žít Africe. Ceníte, že jsem smutnej. Nezatelefonuje. Nenapíše. Jako bych slyšel jí milý roztomilý hlásek. Asu. Asu, že by... No Asu je tady. U nás doma. Ano, v Čechách. Ale no tak Asu, všude žijí lidé. No pojď sem, miláčku. No, jak je hravá, jak je rozkošná. No jo, miláček, můj. Ano, ano, no ano, budeme. Já bych přišla na hereckou zkoušku, naši nebudou doma, ale potřebuju bony. No, tak Oldo, už je to taxík. No, už tam, na něco. Na ty punčokáče. No tak jo. Jirko, už je tady taxík. To pár. Tak já bych přišla zítra, jo? Promiň, ale poměl jsem nějakým to. Co byste řekl, šéfe, takovýmu malýmu varování? Nebo takovýmu malýmu pohlazení? Šlapně na to hezone, počkáme si na něj doma. Pane Labus, hledali vás nějaký pánové. Fuj, ty byli oskliví. No, jak vypadali? Jako gorily. No, to jsou příbuzní z Kolína. Aha. Dobrou noc, naschledanou. Dobrou noc. Je pardon. Tak co je s tím videem, fešáku? Už nás to čekání nebaví. Vy jste novináři? Jo. Jestli chceš, tak ti můžem vypsat úmrtní list. Pánové, já už jsem dneska strašně unavený a mám doma hrozný běnec. Nenecháme to na zítra? Už jsme domluvený s tvým kámošem. A na čem? No, on ti nic neřek. O té japonské zásilce. Jo, tak jako rozhovor do novin. No, jak mu to zapaluje? Tak jedná se o video. Dostali jsme to jako cenu. Bude nám předána u Hibernu na galašou.
Je to vynikající zařízení, to tam napište. To si píš. No, máme z toho velikou radost. No, sami bychom to pořídit nemohli pochopitelně, že? Napište, že jsme skromní, to mají lidi hrozně rádi. Do skeců. Ano, já chápu, ano. Interview má být krátké a úderné, ano. Ale s tím tvým komplicem jsme se dohodli hned. No, on je chytřejší. Nedělej blbýho. Ty ho nedělám. Ty zřejmě si. Žádný křivádny. My si vás už oba volí dáme. Tak zítra, čau. Králi, pojď sem. Mám prima tip. Národní 19, poslední patro. Hm? No, to neřeš, mě jde o 500 000. Máš to chlapa? Jo, to jsem zařídil. Pojď sem. Narazila na frajera přesně, jak potřebuješ. No, prima. Vypadáte báječně, hloubátka. No. No, co je, dělej. Nejsem pivo. A pivo! Toč to. No, no, už se to nese. A to se vsadile. Maruž je čistá. A kdo ti to bere? A ještě. Hele, ty lambas, udělej nám lábus. A jdi do prdele. Hele, udělej ho. Seba rumbu nakrát. Tak dobrá, za pivo, jo? Tady je. No, tak jak jsme tě to učili? Tak se dívejte. Jo, vidíš, jak je druhý. Koukaj, čemu leskne brko. Jsi dobrý. Co jsem ti říkala? Celý lábus. To neřeš, panenko. Tak co, králi, jdeš do toho? Myslím, že to s ním risknu.